Tvoje akce panáčková. Prostě, co to je? Já jsem si to tak jako snažil se do toho vcítit, vidíš, takže jsem přinesl lahvinku. Hezké. Je to prosté. Systém Darujme.cz umožňuje provádět takzvané darovací výzvy. Ano. A to znamená, že můžeš udělat akci, kdy řekneš, dívejte se, mám takové výročí svatby, mám takovou narozeniny, podařilo se před 10 lety něco. A pořádám k tomuhle tomu takovou akci. Ano, já jsem ji zaznamenal, takže už se chytám. A vidím, ale kde prostě řekneš, já jsem vymyslel krásná věc. Mikulov, 2017, pozdní sběr. Výborně, takže logika byla prostá. Nadační fond potřebuje vybrat peníze na e-mailový program, který rozesílá, to nedáte, pane. Pokračuj. Který rozesílá, doufám, že to natáčíte. Ano? Maily řádově 20 tisícům lidem. Aby to nebyl spam, aby to bylo v situaci, poprosím. Ano, budete. Aby to bylo v situaci, kdy těm lidem opravdu ty maily dojdou a můžeme to rozesílat hromadně, nestrácí čas, dostane se to prostě dál a ty lidi to můžou poslat dál. Ten software stojí řádově 50 tisíc. Ta firma, která to poskytuje, mi řekla, když máte ty narozeniny a jste nadační fond, my vám dáme 50% slevu. Já jsem říkal, dobře, zkusme zajistit tou výzvou, panákovou výzvou. Mám narozeniny, je to 20.10.2020. Krásný datum. Krásný, já jsem se na tento datum ženil, takže krásný datum. No, 20.10.2020, asi ne, to by ne, musel být dneska. 20.10.2021. Ano, ale je pěkné. A já mám 54, takže jsem řekl, pojďte si se mnou lidi dát virtuálního panáka. Kde se? V den mých narozenin si nalijete panáka, dáte si ho na mé zdraví, pošlete mi fotku s tím, že jste si dali ten panáka přípitek. Se mnou, ten přípitek. A díky za to. A pokud to myslíte vážně a víte, co dělám, tak tu máme záměr vybrat 25. Pokud se složíte, stovka je panák, 200-300 jsou láhev dobrého vína, a tisícovka je nějaký 20-letý rum. Kolik pošlete, je na vás. Bral jsem, že vyhlásili jsme to, já nevím, 1.10. a skončí ta akce 31.10. A bral jsem, že když se vybere 5 tisíc, 10 tisíc, fajn, když se vybere 25 tisíc, bylo by to fantastické. No, dal jsem to na Facebook, na svůj Facebook, dal jsem to, prostě poslal jsem to těm lidem, s kterýma komunikuju. Za 24 hodin tam bylo 34 tisíc. Tak to jsem teda seděl. Ve 4 ráno si seděl opařený? Nebo? Ne, to ve 4 jsem to posílal. Ve 4 odpoledne a vím, že kolem 3 hodiny tam opravdu byly pro mě nepochopitelné. Hmm. A jako za to fakt děkuju, protože je vidět, že ti lidi, jasně, je to legrace, je to trošku sranda akce, je to odlehčenou formou, jak kdyby podpora toho nadačního fondu, ale sbíral se to dál. Dneska tam je, prosím vás, kolem 62 tisíc. Domluvili jsme se s nadačním fondem, že ta akce samozřejmě běží dál. A tak, jak jsem to říkal, každých 10 tisíc znamená z dalších 100-150 tisíc informovaných lidí, tak všechno, co se vybere, na to půjde do těch kampaní hned po té, co se zaktualizuje cenová mapa. Takže za to děkuju. Moc děkuju lidem, kteří poslali fotky s těma panákama. Některé panáky jsou neskutečné, protože mám tam panáka, paní, která 20 let nepije alkohol a řekla, že pije ráno mlíko, tak si normálně do štamprle a bylo vidět, že to fakt jako nalívá, že tam byly ty fotky po sobě, nalila štamprle s mlíkem, takže mám panáky se vším možným. Mám panáky kamarádu, kdy mi kamarád včera řekl, škoda, že jsi to neřekl včera, že jsi mi o tom neřekl včera, protože včera jsem byl zrovna někde v baru a že už kdyby věděl, že bude pít tolik panáků na mě, ale včera přesto si toho panáka na mě dal. Takže je to dobrá akce, je to užitečné a na rovinu já mám ještě pak pro lidi překvapení, které budeme točit dneska u mě odpoledne v jezeře, protože já jdu s klukem, my jsme řekli, že do 20.10. budeme chodit pravidelně do jezera, pak se uvidí. Museli jsme teď 3 dny čistit jezero, protože tam zarostly nějaké řasy, tak jsme do toho nalili savo, tak jsme 3 dny chodili místo do jezera do sprchy, ale trénujeme a dneska teda jdem a jdeme tam samozřejmě s kališkama, doufám, že mi to žena natočí nebo že to nějak vyřešíme technicky a samozřejmě přání a poděkování těm lidem pošleme i tou cestou z té vody, symbolicky z té vody, protože tohle podporuju. To paráda. Hele, Radku,
Já mám tu výsadu a čest, že nemusím jenom virtuálního panáčka, dám si skutečný přípitek. Na zdraví. Na zdraví. A děkuju za pomoc. Je pravda, tak ať pravdu objevíš i ve vodě. Nebo no, my všichni. Samozřejmě všichni. Na zdraví. Na zdraví. Pověz mi pravdu o vodě, a proč s ní čas plyne jako voda. Proč ji nechávat náhodě, není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.